A já jsem Melky a vítátil jsem dalšího Robloxu s Vendou. A dneska, já už zase nevím, jak se to hraje. Mám tady zase fotbal, takže ježíš, máme tady nějaká bomba. Páku, tohleto, že tady máme nové věci takhle. Jakože hustý, máme takže, ježíš, teďka se mi to blbě strašně ovládá. Ne, Václava. Jaká holka mi to vzala? No to je ale potvora. Čau. No co to jako je? No co to jako, Vašku, je? Měla bys být ráda, ne? Měla bys se pochválit. Nejseš... Hele, nás je o jednoho míň, takže... Není, jich jste všichni 4. Tak jo, sakra. Chtěla jsem se vymluvit. Cože? Já jsem teďko po někom hodil to... Jak se jmenuje? Kámen. Fakt jo. Jo. Ježma, jak se zase... Takhle se to háže. Já mám ani teďka přemýšlela, jak se zase kope, jo. Chvilku to nehraju, už je to špatný. Nevadí. Čau. Nevadí. Vypadá to, že máme takový jako sice slabší tým, nebo kde jsem já aspoň, ale to nevadí. Nějaký kámen zase? Parchant. Ježišmarja, ježiši. To jsou nový nějaký věci. Co to jako je? Já ani nevím, kde je ten míč, jako, upřímně. To jsou fakt nějaký nový věci, tyjo, to je hustý. Jasný, takže tady máme určitý jako ne, že schopnosti, nebo... Jo, jako by v podstatě, když vezmeš. V podstatě, kámo, kdyby ten týpek mi nahrál, tak jsme to mohli dát. Maky si kopla. A Maky si kopne. Jo! Maky si dala gól. No, hlavně je, že furt je to 2-1. Jo. Kam jde? Nevím, kde... On jako umí sice asi... jak to říct? A to je dement naprostej. Maky to bylo dobrý. Já nechápu, proč chodí k nám. Nevím. Hele, každý to asi hraje očividně jinak. Někdo tam hodil bombu. Maky si chtěla kopnout, ale chtěla najít dobrý, jak to říct, prostor na to kopání. Chápeme se. Chápu. Teďka Maky neběží, protože... Boom, je tam. To je ale parchant, vidíte to? To je pěkný hnus, jako. To je jako pěkný hnus. Tak jo, a já doufám, že v dalším kole třeba budeme spolu už. No, Maky se snaží kopnout, tam moc jí to nejde, jo. Někdo nás hodil kámen. To bylo už odkoplý, to prostě se nedá. Ty krásný, co to jako je? Co to jako je? Tohle lidi už nehrají. Proč? Maky. O trošku, kdybych to pustila, tyjo, tak už to tam je. Puste to, dobrý. Ne, pacem, 9 sekund, Maky, dej to sem. Ne, pacem, Václave, ty jsi ale hnusnej. Sakra, jsem to chtěl kopnout odsud. Nevadí. To nevadí, ale zase tak špatný to nebylo. Vidíš, teďka si hobby dal góla, takže máme tam 3-2. Jasně. U nás se sice jeden odpojil, tak nevadí. Stává se. Ale budem to teda tak brát, když to tak chceš, jo. Ale... Jsme prostě lepší. Ne? Jo. My si počkáme chvilku těch 30 sekund a uvidíme, jak nás to pak připojí. To vypadá dobře. My jsme s Vendou? Jo, ale ta mapa vypadá hodně dobře. Jo, takže máme novou mapu. Teda totálně mě tam skolilo, že jsem hodila, já nevím, co to bylo, jo, ale jako takový salto pozadu. Ty, můžete mi říct, ten týpek je nějaký divnej, ne? Taky mi to tak přijde, jako už. Já jsem to odkopnul. Jako Maky nějak, to nemá. Nějak moc dobrý byl, no. Dobrý. Nějak jsme se snažili to tam odkopat, ale už to mají opět modrý. Snaha se cení. Teďka Maky... Šup. Ne. He, Vendo, buď na jedné straně a já budu na druhý, jo. Dobře. Tak jo, to se nepovedlo. Bylo tam moc lidí. Ty, házím kameny. No jo, super, ale to vůbec nepomáhá, upřímně. Tak a... Sakra. Aha. Řekni to příště dřív, že už nemáš míč. Parchanti, pacem, pacem. Maki, to fakt... Nemám vůbec žádnou energii, to je. Já taky ne. Když nějaký ten kámen mě hitnul. Jaj. Jaj, ježišmarja. To je zmetek. Běž Maki, běž, já to vezmu. Ta bomba, dobrý. Já se odkopla sem to, jo. Aha. Ale jakože, bohužel, jsou tady opět modrý. Můžete mi říct, ty vole, ten, pardon za to slovo, jo, ale ten s těma růžovýma... Mamo. Je extrémně jako rychlej. No, je možný, že má dobrý věci, no. Ho, běž. Jo, já mám míč. Kopu dál. Odkopla jsem to. Dobrý. Sice jako nehodím gól, ale aspoň to odkopnu. Parchant. To je zmetek, on mě hodil kámen. Kam jde hobit? Dobrý, no. Já nemám speed. Proč mi to úplně nahrál? To je v pohodě. Dobrý. Takový to hledáš míč a nemůžeš ho najít. Sakra. Se vyhnul. No. Maki mu aspoň ubrala. Dobře. Maki mu ubrala, aspoň už má méně, chápeme se. Aspoň to se počítá. Jo, skoro, no. Kurňa. Ne. Pojď sem. O, nevadí? Nevadí. To je zmetek. Hodím to. Tak. No, já už nemám speed. Dobrý. Jdeš. To je... krucifix. Je to krucifix. Mm. Nevadí. Tohle bylo, musím říct, že hodně jakože takové, jak to říct. Náročné? Jo, přesně tak. Ne, mi to sebral. Už nemám speed. Ale dobrý, kluci se o to postarali. Ne, ten růžový už mě začíná štvát. Dobrý, já jsem jim oddělal. Jo, mě taky, no. Pardon. Já jsem se snažil hlavně jeho. Ty vogo, fu. Tak teďka už to zase dlouho nechci vidět. Chápu, hobit mu žádá gol. Hop. O, dobře, hodně mu ubral. Honem. Krása. Pecka. Kurňa, musel tam stát. Teď. Jo, škoda. Pecka Vendo. Já radši tak nebudu vzadu. Jo, schodila jsem ho. To je hlavní. Je, Maki netrefila míč. Maki. Pohodám, už míč mám. No. Ha, skoro. Už nemá ten, už nemá hápka, už jenom leží. Mám go. Dík tam byl? Teď už by měl jenom ležet. Jo, pecka, krása, šikulka. Je to takových, jak to říct, pochval jste neslyšeli, hodně to dlouho. Teda, no. Nevadí. Kdyby to bylo zblízka, tak je to lepší, ale bohužel to se mi fakt nepovedlo. Zmetek. Pohoda. Hop. Dobrý. Růžový zmetek zase. Běžím za ním. Mám to! Já jsem to chytil za něj. Cože? Ne, vždyť byl ve vzduchu. Aha, já myslel, že to on to kopnul přímo proti mě a já jsem spadl, víš? Ne, to byl shooter, zlato. Ježíš. Tady je fakt odporný ten kluk. Nevím, co k tomu jiného říct. Ty vogo! Ne, tak to s tímhletím týpkem už nehrajem. Takový to, až uvidíte, že někdo má růžový rukavice. Nehrajte s ním. Jo, je to on. Jo, přesně tak. Běž. Ty bogo, jak to mohl vzít? No jo. Parchanti, ale zas tak o moc to nebylo, si myslím. Samozřejmě by bylo fajn, kdyby se odpojil ten kluk, jo, co si budeme. Jako kousíček, no. Fakt, kousílinek, už mám, já jsem dostala boty. Oh. Ne rukavice, jako má Venda, ale já mám dostala helmu. Jsem boty. Já mám boty taky, ale. Já už mám 3 věci, já už mám helmu, boty a rukavice. A vypadáš takhle. Koukej, jak vypadám. Tak čum na moje boty. Já mám tak něco podobného. Vždyť ty máš malý nohy. No já jsem, protože jsem menší a ty jsi větší. Já mám totálně obří hnáty. Ok, uvidíme, jak to půjde teď. Sakra, ten kluk je prostě proti nám. Zase. Opět. A Hobbit nehraje, no tak to je úplně k ničemu vlastně ta hra. Ne, třeba ale začne hrát. Kaomaki skopla a běží, nebo snaží se běžet. Ahoj mi. Ne, ty jsi u toho. Odkopla jsem to. To je zmetek. Jak ti to sakra může vzít? Ještě tam ani není a už ten míč má. To je prostě, si říkáš, jakože... Co? Šikana. Jo. A to tam dobrý? Jo, řekla bych, že on to normálně mastí doma. To jo, no. Jakože asi hodně. Hodně, no. Na 100%. No, to 100%. Sice jo, je to tady taková jako bitka. Maki to aspoň trochu odkopla. Sice červenýmu, ale odkopla. Aspoň něco. Ale jo, dobrý, Hobbit, krása. Je, jau. Zas on. Jo. Nemám spí. Já taky ne. Ne, kousek, fakt jsem ho nestihla. Člověk se chytne ten míč a prostě, ne, už to prostě nemá. Hej, kdybych vás pomohla držet takhle, když hrajem, tak bych ho ani podkopla, ať prostě je furt na té zemi. Chápu. Ale to taky bohužel nejde. Ne, opět, ježišmá, teďka to má nějaký týpek se zelenou hlavou. To bylo jako co? Vete... Jo, to jsou ty nový věci. To je otravný. Je, Maki to trefila, fakt divně. Ale nevadí, máme to. Dobrý, bych to mohl pojď. Toho golma. Opecka! Tyjo, první gol. Hustý. Bylo dobrý. Teď hlavně pozor. Teďka pozor na růžovýho. Maně on normálně hraje, kdyby hrál normálně klasický fotbal, mi přijde. Vypadá tak jako narageovaně už. No jasný, ale takový to, jo, tak teďka si to hodím doleva, teďka doprava a jo, v pohodě. Nebo aspoň mi to tak prostě přijde. Jo, mě taky, ale. Jako taková ta strategie. Aha. Bych to měla nazvat. Přesně tak. Dobrý. Dobrý, já jsem tě pozastavil, můžeš jít. Pěkně. Pěkně. Maki si to dala svýma krásnýma růžovejma kopačkama. Jdem na to. Jdem na to, teďka si myslím, že jsme ho normálně zahnali do kouta, že mu to nejde. Nebo jako chápeš, že je takovej už, že už prohrává. A už jakože, chápeme se, víte co? No, víte co chci říct, 100% určitě, jo. Aha. Parchant! Růžový. Ty. Zase? Tak toho nedostinu, Vendo. A tak je to v pohodě ještě. Ještě do cajku. Ne, šel nahoru. Ne. Šel nahoru, bohužel. Smetek. Jo. Ale dobrý, dali jsme si 2 góly, to si myslím, že je dost dobrý. Jo. Já jsem tam hodil bombu a holka šlatní, jakože co to je a můžela... Ne, ty bogu, já už jsem to měla nahoře, já už měla úplně tip-top jsem to měla. Sakra. Já jdu. Běž. Boom. Krása. Máme krása. Tohle bylo dobrý, že byli všude vlastně. No jo, zamávej si. Tobě zamávám. To je oslava, ne? Dobře, hop. Rychle. Kde seš? No. Ne, já jsem se snažila, Vendo. Nevadí. Já jsem to pustila, jenže on mě akorát podkopl. Smetek. Hej, podle mě to hrajou 2 kluci. Je to možný. Zase. Hobite. Nestůj, je nečum. Chce se dostat daleko, pryč. Ještě, hop. No. Sakra. Ale myslím si, že za 30 sekund by asi nemohli dát ještě 2 góly. No doufej, ale takhle jsem to aspoň odkopl. Jo, teďka se snaží být i co nejdál a zkusit... Kam jdeš? No? Chápeme se. Mám ho. Chtěla jsem být fakt daleko a dát si to na tu ultimátku, ale bohužel. Kopni to někam aspoň. Kopla jsem to aspoň někam. Dobrý, vyhráli jsme, krása. Myslím si, že to bylo velký dráma, ale ta poslední výhra se nám fakt povedla, takže tady by to krásně končila. Jo. A dostala jsem rukavičky, ok, tak ty si příště nadám. Doufám, že se nám to líbilo, mě moc a vydělali jsme celkem dost peněz, sice ještě nevím na co jsou, protože jsem se na to nekoukala až od 10. levelu, myslím, že se to otevře, nevadí. My se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus.